Dobrý večer všem, moje jméno je Ivona Remondová a srdečně vás vítám na dnešní debatě o výrobě a distribuci nezávadných, zdravotně nezávadných potravin. Tuto akci pořádá Pražská škola Alternativ s podporou nadace Rozy Luxemburkové, které tímto moc děkujeme. A já bych na úplný úvod představila naše hosty. Po mé pravici sedí inženýr Karel Vítek. Dobrý večer. Dobrý večer. Karel Vítek je profesí agronom, je specialistou na obnovitelné zdroje energií, na udržitelné zemědělství. Za sebou má velmi zajímavé projekty, například v Mongolsku nebo v Gvineji. Dalším hostem je Milan Štefanec, zakladatel brněnského Nesehnutí, dlouholetý občanský aktivista, kolega aktivista, ekolog, bojovník proti zbytečným hypermarketům a také odborník na tu problematiku, o které se tady dnes budeme bavit. Ještě předtím, než naše hosty poprosím o slovo, tak se s vámi chci podělit o to, jak jsme dnes, předtím, než tato debata začali mluvit o tom, o čem se dnes chceme bavit. Já jsem se panu Vítkovi svěřila s tím, že jsem z Jižní Moravy a že moje babička je už několik let velmi nešťastná z toho, jak ta nejúrodnější půda na Moravě leží ladem a jaká je to hrůza, že my vnuci a vnučky si toho nevážíme, co máme po ní dostat za dědictví. A pan Vítek mi říkal, tak přesně o tom se dneska budeme bavit, o tom, jaké se tady dějí absurdity. Teď už tedy dám slovo našemu prvnímu hostu Milanu Štefancovi.